a lesson to be learned in time. Čau teličky a vítejte u videa za 500 odběratelů. Dostali jsme se tak daleko a proto chci zde přivítat dnešního hosta Mrtousta. Tousté. Ahoj, Rajda, tady Mr. Tous. A vítám vás u tohohle videjka, jak říkal, za 500 odběratelů. Gratuluju ti, dráčku. Za 500 odběratelů. Nebyla to určitě lehká cesta, ale přece je to furt 500, furt je to v celku málo, však jako vemeš. Určitě, ale pro tebe je to určitě velká podsta od těch diváků. Je to veliká podsta, ale... fakt jsem za to moc vděčný, ještě určitě uvidíte ještě jedno speciální video za 500 odběratelů a určitě, no snad se vám bude líbit, ale nebudu zatím nic z něj spoilerovat. My dneska, víceméně řeknu náš plán, budeme napřed natáčet dnes tady v Magice, no jenom v Magice, spíš takhle, budeme hrát arénu a potom případně zkusíme PvP. Co ty na to, Tousté? Souhlasíš s tímhle plánem? Prohraju, ale jo. Tak jo. Normálně jsem se rozhodl, že asi, že má tebe hodnej a jako dárek 500 odběratelům, ti dám tady moje porožky, co jsem si týká sundal, ale smrdějou, jo. Ale je to smrad výhry, že to vemeš, jo. Tak díky. Určitě se na ně budu těšit. Tak jo, já se ještě napiju. Ještě teda, fakt musím uznat. Prosím tě. Omlouvám se, že jsme to museli střihnout, tady Tousík měl naléhavý hovor. Jo, dále, je hovor. Asi z Černovic. Aaaa, Černovice, pakačista, aaaa! Kurva, počkej, já si to skočil na plochu, mi to skočilo. Tak jo, no. Mám ještě aspoň stranu, zatím můžu říct, že na mém channelu jako takhle se Toustík už dlouho neobjevil. Je to po dlouhé době. Je to určitá změna. Proč mi v Magice vyskakuje, když dám č, mi vyskočí vole, proč mi to udělat? Nebo když dám ř, tak mi vyskočí toto. Nebo když dám toto, nebo toto, vyskáče mi tady toto. Proč ne, trošku přehozený. Magic asi neuznává jako ty háčky některé. Černovice. Černovice, mě chtěl navštívit. Je to, jak se tomu říká, budova. 3 pokoj 401. Je to levá. No prdele. Levá. Dobře, necháme ho vyblbnout, to se sklidní, nebojte se. Levá postel z mého. Aha, to nem. Pohledu. Ano, koukám do monitoru. Asi v těch bohnicích bude hodně populární, no nic. Dobrý, můžeme teda začít? Jo, určitě, čekám na tebe. Jo, tak jo, odpočítáme 3, 2, 1, start. Dobře. Fénix. Mám čeho vydýchat, nech se smrtkou. Proč oni si pokaždé, ale pokaždé opíkají párek na špilce? Já je tady mám u taboráku. Já mám teďka, on tady stojí, drží klacek na tom párek a před ním Fénix, on si to o něho opíká, to je proč prostě ne? To je znak, klobása je znak. Klobása je znak dobré chutě, no ježišmar, to je po pravé straně tamto. Tak naše, ještě povím se tím naše postavy, jo, já jsem rychlý ninja, tady Tousík je rytíř. A já mám kuš, která stří otrávené šipky, je tak mimochodem. Uí! Nevím proč, já mám nějaký FPS party mám. Tak to bude internetem čas. Ne, graficky jsem dosekal takhle, což já nevím, protože u mě blbosti myslím, protože... A tak, celkem jo. Hyja, hyja, To bylo těsné, kamaráde. Chtěl by to další knížku. Já si s tím si seznamu, takže chvilku mi dejte... Jo, dobrý, máme revive, máme charm. Ježišmar, co je charm? Ježiši, tak co to bude? Já světelku, I'm fabulous! Já se oblouvám. Tohle, nevím jestli mám brát, už si nespomínám co to je. Čup! Čup! Mě to baví, prostě ty otravené šipky jsou na tomhle charakteru nejlepší. Prostě on běží jak blije jenom. Puc, puc. Jak se hezky zastane vzduchu.
moment. Co se bojuje na blízku, prosím tě? Já to mám jako shift a V tlačítko. Whee! Naši knížka? Že by? Jak diabli je. To je prostě boží. Do tebe, umři, v křeči. Ty knížka. Rohodná svině. Napalm! Ne, máme to úplně oba dva, tak se nemusíš bát. Je další krabička. To je pára, ne? Myslíš, že to první. Jo. Že to je voda, oheň. O! Dčko. Ač je výbušná kombinace dynamitu a ohně. Napalm! To je? Umři! Ježišmarja. Ha, napalm! Jo, dobrý, už mám... Už jsem tady pod... Už jsem potkal šamana. Help me! Dobrý. Ty jsi v pohodě. Ježišmarja, se nemůžu trefit. Ježišmarja, jsem toho nehrál, jsem to jak lempl. Nevadí. Do toho se určitě dostat. Jako správný křižák, budu prostě bojovat o mečem. Dobře, už jsem konečně trefil ty dynamity. Jau! No tak dobrý, mě odpadly bombičky na zemi, tak prosím. Revive. Ačkej, jak se teďka dělá ten revive? Nebo to blesk život? Blesk život je A a B. A mezerník, že? Že by? Aha, tak dobrý, no. To nebylo ono. Au. Hlavně neumři. Ne! Ty se ještě zabiješ. Ty sebevrahu. Nechte mě bejt. Pomoc. Nezapomeň běžet. Jo, počkej, a kolečkem se ti ukazují ty tvoje schopnosti, co můžeš používat. Dobře. Aspoň, jak že je ten revive? No kolečkem si ho najdeš, no ty brdě, ty asi máš hodně ten FPS. Ej, to není možný tohle. Já kolečkem nic nemám, a tam jen ten blbý ampalim, no. Počkej. Ne, nech mě bejt. Tam musí být revive. Musíš kolečko najít. Nech mě bejt, trefíš mě. Revive. No života bleska, ne bleska život. Aha, tak naopak. Já jsem spadl, ale věděl jsem přibližně, kde to je, nebo jak to je spíš. Umři v křeče. Ježiš. Jo? Ježišmarja, já zapomínám ten blbej ten. No, já tě ohýluju. Ohýluju, no. Tady máš tu hulku od toho. Performance. To je teleport. Ale já mám něco lepšího. Já mám taky teleport. No, spíš takový... Kuličku. Aha, na tyhle tak všichni poblíte se! Na tyhle nejlepší tady toto, dívej. No je nejlepší, nechám to zase pozvracet, jak tak vidím zatím. Dívej se, ale jak oni jsou od toho mýho, od té mý šipky takový zpomalení. Takovej slow motion. Moment. Počkej, ještě něco na něj bylo dobrý, ale já se teďka za boha nemůžu spomalit. To nebylo vana. Vystři ho. No, hodím blesk. No tak. Tak jsem to mohl taky udělat. A. Jau! Ale sakra problém. Já jsem jak hromosvod. Ale jeden padl. Teď padne ten druhý. A ten půjde ne, sakra. Ten vybokne. Hezky. Jaká hulka padla? Hejst! No konečně! Boží hejst! Whee! Whee! Je, to jsou tým skákací mrchy, že? Aha. Trfuju toho špatného. Mě nezabijete mě! Počkat, koho jsem to teďka trefil? Whee! Au! Já jsem boží, já umím běhat, uí. Počkat, žiješ? Jo, počkej, já jsem křížák, já bojuju nablízko jenom. Já jsem ninja. Takový polosniper. Ta sekra dává hodně teda jako damage, ale. Já všechny otrávím, je všechny... Thunderbolt, máme Thunderbolt. Yes! I Thunderbolt se hodí. I Thunderbolt. Nejlepší boží zbraň tady. Já jsem si oblíbil slovo boží. Všechno je prostě boží, od teď je všechno boží. Thunderbolt! Jak byl Thunderbolt? Ára blesk, to červený. Moment, já si musím... Jo, ale
pro bezpečí všech ho nebudu radši používat, protože se znám. Že občas se stávalo, že když jsme hrávali, tak jsem trefil někoho nedopatřením. Co to je za hulku tady toto? To netuším, to vidím úplně poprvé. Vars? No. Mhm. Jak si děláš speciálně prostě těma hulkama? Pravý, ježišmar, já hořím. I, au. Já už zase jsem se zapálil, já to střím na tak malou vzdálenost, furt. Oh, oh. To bylo můj výbuch nebo ne? Hoří jo, co je to za fail? Jo, takhle se to dělá. Takhle se to udělá u nás na západě, au. Já jsem sice opět zalamu, a mě to vůbec nevadí, popravdě. Jak se použije speciální sklo prostřední hůle, pravím to není. Tak prostřední. Promiň, prostřední teda. Co to je? To když zapálíš, tak to hoří. To je něco jak takové poloviční napalm. To je dobrý. Bum. A co máme teďka? Invisibility, neviditelnost. No, to je taky schopnost, kterou jsem... ničemu. Hele, tady je nějaký, nějaká bomba. Jo, jsem nevím. No tak jako dobrý, odhalíš se i hned tím, jakmile vystřelíš. Já mám dynamit! Ježero, zaživa, ježišmar, ale jako používej třeba, já nevím, tak tam se nedostanu. Tam se ani za blbou grešli nedostanu. I, nechtě. Dobře. Ježišmara, ne. Jo, už si na to celkem zvykám, na ten Thunderbolt. Jo. Naštěstí poradím, pokud jsou v mezi řadách jsou velké příšerky, tak ty funguje jako hromosvod. Jau, ale furt to probíjí. Jau! Klid s tím bleskem. Máš tam šamana, jen tak mimochodem. Halo, slyšíme se? Jo, počkej. Ne. Děkuju. Já jsem pelevy na tyhle hry prostě, tohle nejsou, to není typ mých her toto. Jo, v pohodě. Nevadí, hrajeme to prostě for fun. Jau, co se děje? Grip! Pomoc! Dobrý. Ty jsou boží, tady Magicka je prostě... na mě! Ty hovado! Počkat, já si s nima pohraju. Ne, dobrý, klid. Ne, to ne. Jau! Já si hlavně musím zvyknout na ty, já jsem si zapamatoval, kde jsou všude ty spely, jsem si zapamatovat. Bacha, uděč! Puc! Já beru sekeru, ta je lepší, ta je silnější, ona byla docela fore než dává. Každému vyhovuje něco jiného, no ne, to ne. Umři! Žižmare, on je imunní vůči jedu? To je zmrt. Dák! Je to prostě zlej chlapec. Mhm. Ty brďo. Počkat, jak jsem to proti ním dělal? Tyhle potvůrky mají nějakou nevýhodu. Jau. Myslím, že se jako hra jsem odepisoval. Jo, pohodě. Jarka nevím, co mě použít. Blesk nemůžu vůbec, ale já jsem trošku v háji. Jo. Řekni mi něco, co nevím. Tak, teďka tam hezky upálím. Kde seš? Žiješ ještě nebo jsi už umřel? Já tady tak jako přežívám nějak, no. Sakra, už máš zase ty. Tady to čar na něj vůbec neplatí. Já jsem v pasti. LED! No teď mi to tady... Jako, můžeš mi pomoct? Já je tak nalakal na sebe. Au, moment. Kde jsou? Tam u mě všichni jsou. Ty brďo, au. Ale jako nic mi neberou. Takhle. Teď jsem tě asi zmrzl, ne? Jau. No, pohoda. Zkus to tam přežít nějak. Čím se dělají kolem sebe ten kruh? Jo, takhle. Já to mám Shiftem, když tak, moment, já si to zkusím sám. Já vůbec nejde, jsou moje HPčka, protože... Nejsi náhodou už mrtvý? Nejsem. Dávám furt spely.
Já prostě neumírám, mě neubírají prostě. Vůbec, mi nic neberou. Počkejme. Tak už je zabij. No, cashby. Ono se to... Dívej, mě vůbec nic neberou prostě. Jako člověk je půlku hry spíš zmražený. A... Mhm, tak jo, zase tady máme ohni... tu. Tak. Já jsem je oživil všechny. Už jsem přišel na způsob, jak ty potvory zabijet, no ale bohužel mě zabili za to. Jak to je, bleskary... Bleska revive. Ale jsi mokrý, nezapomeň na to. Aha. Napřed oheň. No ale jakže, když poprší? Oheň. Teďka neprší třeba. To máš tak zpomalený? Já mám lag jak svině. Ty brďo. Tak vidíte, tady máme krásnou kasku, jak se dá Bugnun hra. Jako dívej, mě nic neberou. Já vidím, ty tam jenom lítáš jak papírus nuke furt dozadu. Hej, teďka jsi v dobrém místě. No, teďka chvíli vydrž. Ty jsi v takovém místě, aspoň já to teda vidím, že na tebe vůbec nemůžou. Blesk a revive, nebo to byl revive a blesk? Život revive a blesk. Nezapomeň, promiň, na sebe napřed. Já chci si říct, byl to blesk a život, nebo život a blesk? Život a blesk bych řekl. Hovno. Ty povne, říkaj mi, že to je naopak. Ježíš, kde to jsem? Pomoc! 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 Genocida! Genocida! Pomoc! Jak světí to znamínko. Au. Au. Jako já jsem bukej v baráku, jako jo. Jo, dobrý, dobrý! Jsem pryč! Jsem pryč! Jsem pryč! Jsem svobodný! Svobodná žena! Naše nesmrtelná žena. Jako já jsem bukej v budově, jako jo. Tak to vyřeš a já se pak zkusím odbugnout. Ne, to ne, to ne, to jsem nechtěl. Tak. Jo, další je mrtvej. Oni jsou blbci, oni používají furt led, tu bouřku. A to se dá krásně využít. Zmrazovat. Zmražovat. A ti krásně, a mluvím česky. Po případě. Prčicu, ale... to jsem nechtěl. To jsem nechtěla. To jsem nechtěla. A zemřete. A? Tak? Ježišmarja. Jako promiňte, já trošku chytám rapla z tohohle, protože už mi to štve, jak mám ty lagy. Lagy jsou občas velice otravné. No, takže stromečky jsou dole, jo? Já tady mám někde ještě posledního hajzlíka. Já tady se snažím zmražovat. Ale dávej na ně oheň, ježišmarja, jsou to stromy. A stromy, co hoří? Je to dřevo a dřevo, Já využívám, jsem zatím využil převážně toho, že tam ti zmeci vyvolávají ten déšť. A pokud nemůžeš používat blesky, co použiješ místo blesku? Co je mokré? I když teda teďka tam není ani jeden. Au. Hej, tak jako já tady tam jak to, jak pampeliška. Au. Tak, teďka krásně, ale krásně prší. Ono prší? Mhm. Aha, no a mi tady neprší, já tady mám furt sluníčko. Ale jo, jsem mokrý, no. Ne. To mám až takový lagy. Ty brďo, ten má nějakou výdrž proti kamenu. Tak jo. To mám takový lagy, já jsem asi mrtvej. Já jsem zvyklý, že říkám, víš co myslím, ale já jsem prostě nějaký dneska zmatený strašně. Prší furt nebo ne?
Už ne. Aspoň teďka ne. Jo, dobře. Opečem si buřty. Proč mi tohle napadlo ze začátku? Aspoň co? Na tady ty bubony, nebo co to je? Bubony vůbec nehoří, jo. To je to nejhorší. Jo, ty je otravuješ, jo? Jo, no, otravuju. Krásný dvoj smyslu. Jau. Já psu odepsat chvilku, nechte mě na pokoji. Neboj se, za chvíli pochcípají. No to nejde, no. Protože já musím psát přítelkyni, že už jde spát, tak... Jo, já se o to nějak postarám. Dobrý, já jako... Máš čas, já tady si budu hrát ještě s jedním stromečkem. Jsi no čopak tí bovánku, čopak, chtěl bys mě zabít, chtěl bys mě... Sakra, to nebyl hejst. Tak. Uí, co? Ne, nechytíš mě co? Nechytíš mě co? Nechytíš mě co? Nechytíš mě co? Au, mě trfil. Tak jo no. Ještě nech, ještě chvilku nech. Co? Čínky? Tak tohle je taky zbraň. Ale pro... Aha, je to nějak zmaté. Dobře. Ale mám pocit... Již neříkej mi, že jdou ti... Dobrý, jsem tu. Nechci ti nic říkat, ale takový malinkatí robinové hudové potom by tady střílijou. A myslím si, že to ohromně baví. Jau. A jsou nechutně přesní a silní. Tak mimochodem. Ty to nic nebere, ty vogo, vůbec. Co používá proti tady tým sviním velkým? Co? Proti sviním? Nevím. Občas jsme přece, myslím, že využíval... A potom, že neumíráš. Už tady řveš au. Ježiši! Sorry, informujem se... Já jsem moment tě trefil. Tak. Už by to chtělo elementy. Time warp. Kurňa, na co time warp? Počkat, to bylo... Erko. Trošku zpomalený čas. Tak. Wow. To jsi fakt šetřil. Já vím co. Já si vezmu toto. Já jsem... Doteďka neměl hůlku. Zajímavý. Že moje postava nemá ze začátku vůbec žádnou hůlku. Ta zbraň co nějaká je dobrá proti stromům teďka. Tak dívám. Ale to je můj strom. A to je tvůj? Já vyvolávám stromy. I když teda fakt pomaličku. Dráčku, prosím tě, sorry. Dráčku, prosím, jak to vypípej pak, jo? Jo. Prostě namoč mě všechny, namoč je všechny. Moment. Kuka. A uhni. No, tak to moc nevyšlo. Ne, to jsem nechtěl. Já to chtěl takhle. Tak taky ne. Je, já furt na to zapomínám. Počkat. Tak, za chvíli budeš mít docela dost všechny mokrý. To je hnusný dojít smysl, ale budíš. Au, ty brďo. Ti s těma plácačkama to je něco otravného. Wiii, pum. Bum. A? Jau. Je, sorry. Jau, dobrý. Zafír. Taky může být. Aha. Tak, ne, jinak. Kdyby skoro nic neberou. No tak nic, taky nic. Jo, let toto. Let, toto, toto. Ne, let se putne, ježišmarja, mám své kroškou zbroj. Bleh. Leč! Ah.
ne, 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 ne. Umři na vzteklinu. Fír. Já už asi chápu, na co je ten time warp. Tam se dá krásně víceméně využít ten čas na víceméně za na smačkání toho spelu. Co to je? Performance achievement? Hustý. Fire. Jo, má fakt velký blesk. Lety. Ne. Toto fire blesk. Fire blesk. Fire toto. Ultra boží. Co to je? Co to je za hluku tady ta na zemi? Tato? Nevím. Jau. Jau, já se ještě spálím sám. Jau, ne, no, dobře. Děkuju. Au. Že nezemřeš a že mě revivneš. No ty brďo. Tak jo, kolika ta byla naše vlna, 11. Já tak trošku už nejsem, víš. Taky jsem si všiml, neboj se. Tak jo, všiml jsem si, že docela rád využíváš blesky, proto to zkusíme ještě jeden zápas. Co ty na to? No, já bych rád, ale mám strašný lagy. Tak zkusíme dát pauzu a vyřešíme lagy. Tak dnes no, jsme dokonce konek dlouho jsme to tam stalo. Tak jo, dámy a pánové, vítáme vás u další, teda, u další mapičky. Tentokrát je to nějaký si turnament, kde tady máme díry a můžeme veselé zhazovat třeba tady netušící nepřátelé dolů. Jako například, jak se snažím teďka já. Tentokrát jsme si zvolili kombinaci... Jak u tebe tak poslušně stál, jak školáček. Teďka jsem si zvolil postavu takovou, že když mnou projde elektrický proud, tentokrát by mě to nic nemělo dělat, i když nemám svůj úžasnou víceméně zbraň, která dokáže otravit nepřátele. A já jako pravý růžový space marňák jenom ano, střílim. A to stříke space marňák, který střílí. Jako. Protože to je blzický, úplně růžovoučký. No a trošku je, jo. Trošku je růžovoučký. Dráčku, pojď sem. Ty si to neonačíš, co? Ne, já jsem zhodil krabici, ne, ne, božínko, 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 ne, jo, letí tam, hop, další tam letí, no tak, leď, leď vstříc osudu, děkuju. To je luxusní tě. Hop, já je tam zatím budu zasovat dolů, já už se chudoček bojí, jak se krčí, ne, ty jsi to přeletěl, Parkante, leď, uzhuda. Ježišmarja, když já jsem víceméně troňák a moje disky jsou takové hodně nevypočítatelné. Jak letí dolů? Co to je za stavku? Já ani sám nevím, co moje stavka umí. Věc musí no, konečně to už neblbne. Já to prostě nechal posím tak lagovalo. Teleport do prčic. Tak já mám teleport, dobrý, tak bojím se o svůj život. O svůj malý holý život. Leď! On tam nenatěl, to je bastard. Já prostě nechápu, když Far Cry zvládnu úplně v pohodě tady na střední grafiku a tady mečíka, která prostě, dejme tomu, má o mnohem horší grafiku. Hop. Jo. A my se prostě, já to nepochopím si tady toto. To se nedá pochopit asi. Uiii. Piruleta, piruleta, tatatada, piruleta, piruleta, tatata. Tak zváně. Já si tady zahraju na malého kempra. Žužišimora, fuj, to je pavok. Pojďte. Uzhuda! Uzhuda! Tak nic. Dorošku, uzhuda! Uzhuda! Jsi nejlepší u mě, že já jsem imunní proti poisonům. Co? Že já jsem prostě imunní proti jedu, víš co? Letí! A další letí! A další poletí! Já jsem prostě zákeřný člověk. Já to o sobě přiznám. Tousíku, můžeš mi něco... Jo, ty jsi tam, já už se seba, ty jsi spadl. Že si spadl do velké propasti, zapomnění. Mně už se bývá jenom jedno místo. Uzuda. Tak. To se vlastně pak zavře, ne? Víš tam ty to. Se... A jen mrcha. Je, yeah, jako ona tam se krásně trfila. Co to je? Tak to bylo oproti tomu rozběhnout. Co pak tady mám? Grease. Srajda. Grease? Co to je Grease? To je srajda. To je taková srajda. Je, yeah, haste. Aspoň něco.
Jo, pozor, hlavně abychom nebyli zrovna na ty plošině, když se to otevře. Což asi bude teď. Pum. O, samure. No ale jako oheň mě se zase nelíbí, jako když už jsme u toho. Jo, a tam ten samuraj, myslím si, jestli si teďka dobře pamatuju, to je potřeba zmrazit. Furt mi unikáš, kámo. Pojď blíž, chlapče. Střídit z osudu. Na tebe to neodfoukne. Počkat. Pojď skláně, pojď. Namířu, pojď za mnou, jakoby. Opatrně. Zkusme tady chvíli být. On tam nejde prostě. Ne, už jde. Jau, ty brďo, to byla šlupa. Už to. Ne, ty brďo, ne. Pojď, on jde za tebou. Pojď, chlapče. Uíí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 
Jau. Já hořím. Já se ještě omočím a dám si blesky. Teď mi se ultimátí a můžeme klikat a přidám si životy. Dobrý, ne? Já jenom klikám jenom tlačítko. Já jsem jak vánoční stromeček. Tak jo, zase to šílené kouzlo. Jdu pro knížku. To jsem nechtěl. Já se jdu schovat, já jsem mazaný. Ej, malá hoši, mě prostě nic neuděláte, už to pochopte. Už to pochop, je konec. Už ta pacha, je konec, jo, to je. Leď vstříc osudu. Au, no to mě hrozně, to mi ubližuje, kamoško. Tak jako víš co, proleď se. Kundolíza. To není sprosté slovo, ale... Kundolíza snad není sprosté slovo, pokud se nemýlím. Ne, ta dobrá hůlka, kterou jsem zrovna chtěl, aby byla určitě boží. Spadla dolů. Tak, co to? Prosím tě, neříkej boží. Proč? Vlastně Radka mlátím za to jeho hafo, to je hrozný prostě. Kam už je, když to? To je? Je to... Co to je? Co to je za zbraň? Co to je? Není to jako z Black Ops kata podmata. To je nějaká vodní pistolka. A co? A co, jak to mám zabít tady ty bebeně obrněny? To bylo taky celkem zajímavý. To myslím, že tam se už měl využít ten led. Vidíš jak... No tak jo, dobrý. Já se opravdu to omočím. Já jsem omočen. Nebo prostě kamenama ještě můžeš sundávat. Jo, to jde taky, ale vidíš, že trošku jim to ubírá, i když mě uhasili. Počkej, říkáš, že teda... No tak ne. Já umřu. Hejst! Jo, máme Thunderbolt! Yes! Já asi umřu. Kde seš? Tam ta růžová se mi něco utíká. Jo, něco se mi jako kdyby přidal, ale nejsem si tím úplně 100% jistý. Bum. Je to prostě... Já prostě přidal HPčka. I am a dead. Jo, vidím. Tam ta růžová svině leží. Jo, vidím růžovou svini. Tak, růžová svině ho živ. Ta. Ale jo, otevři tomu vojákovi se... Jo, v pohodě, skoč si tam jako... Nemá, ne. Ne, já tu hru prostě hrát nebudu. Teď nevím, co jsem udělal. Jak je hejs, prosím tě. Co? Blesk, tamto Arcane a Plamen, což je... ASF. Tak. ASF. Tak to byla rychlovka. Ale co kdyby si vzal tu tvoji hůlku? To dělá charge! Fajn. Tak já konečně mám čas chvíli spellovat. Puc.
Buď zbabane. Duc. Sorry. Snažím se... Počkej, prosím. Já se na to. Pojď. Yes. You die. Dobře, ale jako vyvolal jsem aspoň tu nějakou... Co to je? Banán! To je celou zbraň. Aha, já jsem se upálil prostě. Haste. Revive. Banán. To je blbost. Prostě čím já se oživuju? Já ti... jako ty asi máš hodně životu, ty se vážně podle mě dobíš hodně pomalu. Jo, já se dobím sám. Jo. Taky možnost. Hromosvod. Taktika hromosvod. Ne, to byl pavouk. Šábu, to bylo těsný. Kde nám hit? Charge. Užijte si dynamit, co padá někam do díry. Dobře. Draku, ty jsi to dneska zadělal. Tak, trošku heal. Já běžím a přitom se healuju. To můžu jenom já. Ne, ty vole, no. Tak jsem se rozhodil na malé kousíčky, to kousíčku můžeš. A jak to bylo? Život a... V.A. V.A. Děkuju. Jo, děkuji za blesky. Chceš namočit? To zvládne ještě sám, brouku. Broučku, já tě klidně navlhčím tak jako nikdy. Ani sprcha tě nenavlhčí. No tolik jako ty, že jo? Asi nějak tak. Umří v křeči, kurník. Tak, ježišmarja. Kdy už přijde nějaký rozumný spell? Moment. Charm? Tak. Počkej, co tam je? Aha, tak to nic. Beru zpět. Moment. Pojď. Nějaký miloučký babánek se do mě hezky zamiluje. Třeba ty tam. Nebudu komentovat, prosím. Můžeš mě oživit. Oni si prostě se mi udělali tyhle hromosvod. Oh my god. Oni zabijí úplně všechno. Tak jo. Zajímavý, že tady není ani retry, ani lobby. Jo no. Tak jo. A teď se tě zeptám. Chceš teda experimentovat mod versus? Já nevím, já ti nevím. No, tak myslím si, že už to stíka pro dnešek nebudeme trápit. Doufám, že se vám teda video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte zanechat nějaký like, koment a případně odběr. A palec dolů! No. To zrovna nepotřebuju, ale je dobrý. Klidně i palec dolů, pokud se vám něco nelíbilo, tak určitě napište proč. Ale co je taková připomínka, když dáte palec dolů, tak by mohlo být od vás, jestli jste dali objasnění, proč ten palec dolů dali. Přesně. Když dáte, jestli mi to nelíbilo, tak to, ten daný člověk, který natáčí to video, to může brát jako, že jste jenom prostě nějaký usmrkaný dítě, který závidí, že prostě může natáčet, že má dobrý kompl. A dáte mu jenom za to, že mu dáte prostě palec dolů. To myslím, že je největší blbá. Vždycky, já když sleduju nějaký video a dám palec dolů, tak mu vždycky napíšu důvod, proč ten palec dolů dal vůbec. To si myslím, že to by vlastně i pomohlo mě Dráčku, i to určitě pomohlo tady to, že Dráčku. Jasně, určitě by pomohlo. A jak říkám, doufám, že se vám video líbilo a zatím se mějte, čaute a to už... Ahoj!